Každý den se na Allegro uskuteční 10 000 objednávek. Co se děje s penězi, které zákazníci za zakoupené zboží zaplatí? Kde je jako prodejce najdete? A jak na Allegro fungují výplaty peněz z vašich prodejů? Jste na správném místě. Odpovědi na tyto otázky se dozvíte z následujícího videa. Když si u vás zákazník koupí nějaké zboží, peníze, které zaplatil, se okamžitě přičtou do vašeho účtu. Najdete je v kartě Finanční prostředky a historie transakcí v sekci Finance. Pro zjednodušení a snadnější pochopení však tomuto místu můžete říkat virtuální peněženka Allegro. Protože přesně tak to funguje, jako peněženka. Pojďme si teď podrobněji ukázat, co všechno vaše peněženka umí. Přihlaste se ke svému účtu, vyberte Můj prodej, Finance a dále Prostředky a historie transakcí. A je to, zde se nachází vaše Allegro peněženka. Nejdůležitější funkcí peněženky je hromadění vašich finančních prostředků z prodejů, a to v různých měnách. Jakmile u vás zákazník koupí nějaké zboží, peníze se automaticky přičtou do vaší peněženky podle toho, v jaké měně se uskutečnila transakce. Tržby ze všech trhů tak máte na jednom místě, ale přehledně oddělené. Z vaší peněženky si dále můžete vyplatit peníze na váš bankovní účet. Vyplácet můžete ručně kliknutím na tlačítko Vyplatit dostupné finanční prostředky nebo automaticky nastavením automatických výplat. Stačí kliknout na tlačítko Upravit nastavení výplat a dále Upravit nastavení pod měnou, u které chcete nastavení změnit. Ve formuláři nastavení výplat pro danou měnu nejdříve povolte automatické výplaty a dále vyplněte všechna pole formuláře. Zvolte účet, na který chcete peníze automaticky vyplácet, od jaké částky a jak často. Pole blokované finanční prostředky slouží k vytvoření finanční rezervy pro situace, kdy bude třeba zákazníkovi peníze poslat zpět, například když se rozhodne nějaké zboží vrátit. Svá nastavení nezapomeňte uložit. Pamatujte, dostatečná finanční rezerva vám umožní rychle vyřizovat žádosti kupujících, což se pozitivně odrazí ve vašich hodnoceních a také v úrovni prodeje. A ještě jedna důležitá informace. Jako hlavní účet pro výplaty je vždy nastaveno to číslo účtu, které jste uvedli při založení svého účtu a které bylo potvrzeno ověřovacím převodem. Změnu či přidání dalšího čísla pro výplaty můžete provést v kartě Preference výplat. Vraťme se však zpět do vaší peněženky. V její dolní části se nachází filtrovací panel s historií všech transakcí ve vaší peněžence. Najdete zde platby, výplaty, vrácení peněz a blokace. Stačí vybrat časové období, zvolit měnu peněženky a panel vám zobrazí podrobný výpis. Hledání můžete dále upřesnit výběrem druhu transakce. Pokud chcete, můžete si výpis za dané období poslat e-mailem. Stačí kliknout na tlačítko Vygenerovat zprávu. Vybírat můžete ze dvou formátů, PDF nebo CSV. Pozor, tento panel se týká pouze vaší peněženky. Historii objednávek najdete v kartě Zpráva objednávek. Poslední funkcí, kterou vám peněženka nabízí, je automatické vypořádání poplatků a provizí. Pokud kliknete na tlačítko Zapnout službu, Allegro bude z vaší peněženky průběžně strhávat poplatky za svoje služby, včetně nákladů na reklamu, předplatné a další doplňkové služby. Pojďme si to tedy trošku shrnout. Peněženka Allegro je místo, ve kterém se shromažďují peníze z vašich prodejů, a to v různých měnách. Z peněženky si můžete vyplácet peníze na svůj firemní bankovní účet. Dále v ní najdete historii vašich transakcí, jako jsou platby, výběry a vrácení peněz, a taky si zde můžete aktivovat službu automatického vypořádání poplatků. A to je vše. Už víte, co je Allegro peněženka, jak funguje a kde ji najdete. Přejeme vám mnoho nových objednávek. Navštivte Akademii Allegro a zjistěte, jak zvýšit svůj prodej. Akademie Allegro, váš partner pro podnikání a online nakupování.